Dobrý večer, vážení diváci. Ještě jedno. Vítejte ve VIP světě, což je pořád o celebritách a důležitých společenských událostech, které prostě musíte vědět. A já začnu tématem Martínek. Malý Martínek e, trpí vzácným genetickým onemocněním, které z něj dělá v podstatě hadrovou panenku. Ne, nedokáže udržet hlavičku, neovládá ručičky, neovládá nožičky, a pro jeho rodiče ten svět vypadal. No, zhroutil se jim svět. Protože to onemocnění, kterým trpí, nemá řešení, nemá léčbu. A najednou se objevila možnost, že by Martinka mohli vyléčit, že by z něj bylo zdravé dítě, které se raduje se svými vrstevníky, může si malovat, může chodit. A což zatím vypadalo, že nepůjde, že jeho život se bude počítat spíše na roky. Jenže ta léčba stojí přes 100 milionů korun. 100 milionů korun. A zdravotní pojišťovna to řekla, že to nezaplatí. Že takových případů vzácných onemocnění s velmi nákladnou léčbou uh, není mnoho. A bohužel to musí zamítnout, protože ty peníze by se hodily jinde. A rodičů malého Martinka se zhroutil svět po druhé. Dovedete si představit tu hrůzu, když víte, že život vašeho dítěte se už počítá jen na roky. Je to krásný usměvavý chlapeček, akorát neovládá ani hlavičku, ani ruce a asi nikdy neřekne mámo nebo táto. Pak svítne naděje, že se může vyléčit a pak zase zhasne, protože rodiče nemají 100 milionů korun, aby mu to mohli dopřát tu léčbu. A vyhlásila se veřejná sbírka a, a, a Češi jako šokovali. Během pár dnů nazbírali 116 milionů korun. To znamená, ta léčba je dostupná. A my jsme se vždycky, my si vždycky různě závidíme jako Češi, pomlouváme, stěžujeme si, že Italové, Španělové nebo ty jižní národy, které jsou jako přátelské navenek a hlučné a tak, že jsou přátelštější, že my si závidíme a jsme na sebe zlí. Akorát, když dojde do tuhýho, tak, tak jsme jako fantastický a držíme při sobě. Tak já doufám, že to takhle je. Já na, na druhou stranu chápu tu pojišťovnu, že říká, uh, my na to nemáme peníze, ale my jsme se teda uh, zachovali. To je co. A teď uh, kauza, respektive Pavla Tomicová, taková úvaha, jak říkám, vždycky VIP svět je takový podcast, jo, televizní podcast. Pavla Tomicová, oblíbená česká herečka, taková věčně usměvavá dáma. Ona má prostě takový ten dar, že se pořád směje a tyhle lidi, kteří se pořád usmívají, a, a šíří okolo sebe ten svůj úsměv. Mají lidi rádi, že jo? protože vám přináší do života takový jako světlo. Já ji osobně jsem viděl jenom jednou, ale je, je to sympatická dáma. Ona loni prošla strašně těžkým obdobím. Oni opustili její dlouholetý manžel Ondřej Malý, což je herec, a na to vůbec nedokázala zvládnout. Jo? Rozchody jsou vždycky těžká věc a ten, kdo je postaven před hotovou věc, že ho partner opouští, tak je samozřejmě ponížen. Je, je, chce to vrátit, ale ono to nejde. A vyrovnat se s tím rozchodem bývá jako strašně těžké. Většinou ještě je to tak, že ten, do koho opustil, tak se pak možná třeba občas chce vrátit a ten už potom nechce. Akorát Pavla Tomicová to vůbec nedávala. Zhubla 35 kg, musela přerušit pracovní aktivity, protože to nebyla schopná dodržovat, nebyla schopná se na to soustředit a panovaly obavy o její jako duševní zdraví, jo? že z toho prostě bude mít deprese a, a, a takové. No a zdá se, že už je to dobrý. Jo? Trvalo to dlouho. Ono se vždycky říká, že ten, přežít ten rozchod je rok, jo? Že, že to trvá rok, než se s tím člověk vyrovná. Třeba dřív vdovy nebo vdovci nosili černý pásek přes ruku. To byl signál veřejnosti a ostatním, že nemá smysl se pokoušet je namlouvat, že to ještě není rok, co jim zemřel partner a do roka by se nové vztahy navazovat neměly. Tak zdá se, že tenhle ten rok přesně musela si protrpět Pavla Tomicová. Včera byla na narozeninách na Veroniky Frajmanové a říkala, konečně žiju, jinými slovy, konečně se z toho dostala. A je otevřená novým výzvám, jak v partnerském životě, tak pracovním a bude šťastná. Tak paní Tomicová, tak to zvládněte. Teď Simona Krajnová. Já nevím, ona rozvířila jako veřejný mínění těma svýma fotkama na OnlyFans. Jo, to jenom připomenu, to je za 19,90 dolarů si na měsíc můžete koupit předplatný zavřený sekce fotek Simony Krajnovýho. Oni jsou tam lehce, jako takový lehce dráždivý nebo lehce erotický, ale žádný porno tam nečekejte. Akorát, že na tom serveru OnlyFans většinou porno je, takže se setkala prostě s kritikou a tak. Nevím, kolik lidí si to platí těch 19,90 dolarů za, za, měsíční vstup, ale asi dost, protože ty dala zase zajímavý jako rozhovor, jo. že by chtěla mít doma kuchařku, nejlíp kamu, to je ta cestovatelka kuchařka, a že byli s tou kuchařkou bydleli ve třech, že jako přející a že, že by jí to nevadilo, kdyby byli ve, jako dvě ženské, jeden chlap. Hele, jestli to znamenalo, že jako by Karel, její manžel, měl volnost, jako když by ho teda kamu nebo nějaká jiná kuchařka chtěla, že by jako s ní mohl být nebo mít s ní jako poměr. To jako tam přesně neřekli, ale samozřejmě to takhle jako nějak vyznívá. Myslím, že to tak jako nebude, ale, ale vyznívá to tak. Já bych je chtěl jenom upozornit, že jsem měl jednoho známýho, nebo známou, která bydlela někde na Vinohradech a říkala tak jako povýšenecky, no, my máme Filipínku doma, nebo dvě dokonce, a jedna uklízí a druhá vaří, já nemusím už vůbec nic dělat, a já neperu a nevařím a, a nestarám se o úklid a tak dále, to je prostě fantastický, a úplně život, my prostě chodíme na večeře, oni nám pohlídají děti a na obědy a máme víkendy pro sebe, když nechceme být s dětma, tak jedeme někam a to, a je to jako úplně fantastický, to je, to je dobrý. Akorát, když jsem ji potkal si za půl roku, tak byla úplně taková zkroušená, a říkám, co se děje. No, nic, probíhá jsou dva děti, protože on mi utekl s jednou tou Filipínkou. Tak jenom, aby Karel neutekl. A teď Kazma. On se jmenuje občanským jménem Bartošek. Já ho, já ho neznám. Kolikrát jsem si říkal, že se na mě nevymyslí nějaký jako prank, jo, nebo tak. A on před několika týdny uvedl svůj. Jo, který balil některou, jednu, jednu, jednu z mých bývalých partnerek, no to nevím, to, to nás teda nějak spojuje, nevím, ale já ho neznám. Před několika týdny uvedl svůj film a součástí jeho filmu byl ten jako box, který byl někde na výstavišti, kde byl milion dolarů v, jedno, v jednodolarových jako bankovkách a takový složitý systém, jak, jak jako vyhrát. Jo. Já jsem si říkal, hele, buď je lakotnej a udělá to tak, jo, to je ten box, jo, a udělá to tak, že... To jako nikdo nevyhraje, protože jsou všichni blbí a nebo nikdo neměl štěstí. Ne, nebo to fakt někomu jako dá, jo. Uh, bylo to velký lákadlo toho filmu a ten Bartošek mě jako zklamal. Dneska oznámil, že to nikdo nevyhrál. Což jako v tom horším scénáři se dalo čekat, jo, že si ten milion dolarů nechá, to je asi 22 milionů korun, tak to jako se hodí. Uh, neřek, co s tím udělá. Takže si to buď nechá, anebo to někomu dá, jo. Uh, některý celebrity ho vyzývají, ať to dá na konto Martínek, jo. jo. Že sice už na Martinkovou léčbu je tam dost peněz, no ale budou další děti, které budou potřebovat podobnou pomoc, tak ať ty peníze jsou na kontě Martínek a uvidí se. Ma Ma Martí Martínek teda nedostal nic zatím tím Kazmy. No takhle, jestli Kazma se o tu výhru nějak podělí, jo, tak je to formát, jinými slovy, že to dá na dobročinný účel, nebo aspoň část. A jestli to jako nedá, no, tak prostě není formát, ale srap. A teď České dráhy. To je pozoruhodný státní podnik, který dokáže prodělat jakýkoliv množství peněz a vymyslet jakoukoliv bejkárnu. Jo. Dřív České dráhy byly spojeny s takovými různýma divnýma veřejnýma zakázkama, kde se podezřívali různí lobbysti a politické strany, že si na to nějak jako přivydělali. Jo. Jak, je, jak to je teď, to já nevím. Akorát poslední kampaň Českých dráh, jako... Pochybnosti velký, jo. Oni udělali kampaně jako proti sprayerům. Jo. Normálně si zaplatili inzeráty v tisku, vidíte to, nečmárej na vlaky a najdi si radši holku. Jo. Nebo na jednom plagátu je napsáno, jako takhle, že se nemá čmára na ty vlaky a oni k tomu mají jako rádoby moderní e, slogany. Třeba e, nečmárej na vlaky a založ si radši kapelu nebo i tvoje máma by to namaloval, namalovala líp. Já nevím, kdo jim to dělá, jo? ale musí to být nějaký úplný idiot. Jo? Nezlobte se na mě, úplný idiot. Protože nás, uh, oni dají fotku vlaku počmáranýho nějakýma sprayerama a řeknou k tomu, i tvoje máma by to namalovala líp. protože to s máma s tím má společného? Jako každá máma maluje hůř než sprayer. Nebo žádná máma neumí malovat. Nebo i na vlaky, a najdi si holku nebo kluka. To znamená, že nikdo kdo, ne, k, nikdo, kdo je zadaný, nečmárá na vlaky a je to zvláštní sexuální uchylka e, těch, kteří nejsou zadaný. Čmárání na vlaky, chápete? To je logika českých drah. Protože když máš holku, tak nečmáráš na vlaky. Potažmo, e, když nemáš holku, tak nemáš sex to je jasný, a když nemáš holku, a jdeš čmárat na vlaky ze sexuální touhy. Taky vás tak vzrušují vlaky?